Sponzorem pořadu je Toyota, hrdý partner českého olympijského týmu. Kardio nebo váhy? Asi váhy. Váhy určitě, protože kardio já jako s 2 metrama, se 100 kilama, to prostě, to je jako vždycky, když se řekne trénink na kardio, tak já tam umírám, takže vždycky si beru váhy. Míchaná vajíčka nebo vajíčka na tvrdo? Určitě míchaná vajíčka. Vajíčka na tvrdo, není to můj styl úplně, já jsem spíš takový na to měkký. Jaká je tvoje vysněná dovolená? Vysněná dovolená asi, tyjo, možná na Bali, nebo Indie, tam by to bylo zajímavé, někde je ta východní Asie, mě zajímá docela. Kolik máš tetování? Žádný nemám, žádný zatím neplánuju. Když bude medaile, tak jsem slíbil kamarádům, že si dám olympijské kruhy. Kočka nebo pes? Psi, určitě psi. Přijde mi to, že jsou tak víc loajálnější a víc důvěřiví. Nejoblíbenější příchuť zmrzliny? Pistáciová, určitě pistáciová. Pistácie, to je moje. Kdybys byl zvíře, jaké? Nejradši bych byl asi orel. Co je tvůj dream job? Dream job? Tak zatím být profesionální sportovec a kdyby se povedla kariéra, což se zatím si myslím daří docela, tak bych asi chtěl dělat něco ve sportu, nějakou administrativu nebo možná trenéra. Co tě nejvíc rozčiluje? Nejvíc mě rozčilují lidi, kteří něco řeknou a pak si myslí něco jiného. Ráno nebo večer? Já jsem večerní člověk, takže jako já můžu být z hůru do 1 do rána a jsem úplně v pohodě a vstávat zase to musím až později, takže jasný večer. Největší závislost? Největší závislost je asi na pohybu. Určitě na pohybu, trénink, to je prostě, když je člověk v procesu, tak já si to užívám. Popiš se 3 slovy. Klidný, vytrvalý, soustředěný. Tvoje první práce? To si pamatuju. První brigáda byla, že jsem nosil tašky, když jsme opravovali dědův dům. Takže tohle byla taková moje první brigáda. Dostal jsem za 12 hodin práce asi 200. Na stupnici od 1 do 10, jak moc si cool? Já bych si řekl, že tak 7-8. Možná někdo by třeba řekl ještě víc. Za co bys šel na karneval? Za klauna. Bez jakého jídla bys nedokázal žít? Bez sušenek a bez sushi. Zlato nebo stříbro? Zlato. Vždycky zlato. Stříbro, já to mám i historicky daný, že vždycky, když jsem už byl ve finále na soutěži, tak vždycky jsem vyhrál zlato. Jednou se mi povedlo stříbro, ale to byla úplná výjimka. Kde bys teď chtěl být? Teď, kdybych si mohl vybrat, tak bych byl asi doma s rodinou. Jaká je tvoje přezdívka? Kamarádi mi říkají šampion, a i v šermu. Já bych řekl, že jako já ani moc přezdívky nemám. Kamarádi mi říkají Kuba nebo šampion a myslím si, že šampion jako docela sedí. Hej, stop, brzy. Tohle video se klidně dokoukej, ale to příští už sleduj na Czech Team TV. Co je úspěch? Moje definice úspěchu je, když se člověku daří a daří se mu dlouhodobě. Nejsympatičtější letní sportovec nebo sportovkyně? Když jsem se viděl s Lukášem Krpálkem, tak bych řekl, že asi on. Jako přišel mi takový strašně jako v pohodě kluk, jako mohli jsme si aj co říct, já si myslím, že on. Zima nebo léto? Určitě zima. Já jsem na zimu a mám rád zimní sporty, ale je to tak, že nemám, jako neorientuju se v nich moc. Čokoláda nebo vanilka? Čokoláda, vždycky čokoláda, mám ji rád, nejlepší. Praní nebo žehlení? Praní určitě. Hodíš do pračky a máš to za hodinu, jo, když se s tím tam trcáš, tak je to pak, když se trcáš s tím žehlením, tak to je prostě strašný. Mléko nebo džus? Já mám oboje rád, ale jako myslím si, že si asi vyberu mléko. Písnička, kterou teď nejvíc posloucháš? No, teď, když si jako vezmu jakou písničku, tak možná symfonii od Dvořáka. Teďka jako poslouchám, když jedu třeba autem, tak mi to přijde jako super. Kam na první rande? Já bych šel do restaurace na burger, ale taky se určitě hodí park, nebo si jít zajít na zmrzku. Espresso nebo cappuccino? Espresso, ale kombinuju to i s kapučínem. Ale jako kafe, to je moje, já to mám, to úplně miluju. Umět všechny jazyky nebo mluvit se zvířaty? Já si myslím, že jako hodí se oboje, ale jako kdyby si měl vybrat, tak určitě vezmu všechny jazyky světa, protože jako čím víc jako jazyků člověk zná, tím víc je člověkem. Jít na večeři nebo na koncert? Šel bych asi na večeři. Já mám rád ty klidny, jako jsem kliďas, považuji se za něj, takže já radši na večeři, ať jsem tam v klidu mezi lidma, který mám rád a s kterýma si rozumím.
Co speciálního si vezmeš na olympiádu? Tak jako talisman, jestli se to bere jako talisman, tak bych řekl, že si vezmu hřebík, který mám, který jsem si sám ukul. Tak to si beru teďka poslední dobou. Sladký nebo slaný? Slaný, já jsem sladký člověk, takže si dám radši sladký. Work hard nebo play hard? Jedno bez druhého nejde, takže já si myslím, že work hard, play hard je pro mě jasný stanovisko. Moře nebo hory? Zase mám to kombinovaně, ale potom po zkušenosti, co jsem byl třeba v Livinu, tak bych řekl, že hory jsou jako pro mě úplně jasná volba. Nejlepší jídlo od maminky nebo babičky? Nejlepší jídlo, tak řekl bych, že asi tvarohový knedlíky od babičky. To podle mě jako na to nemá nic a ještě k tomu, aby byly meruňkovi, to je prostě nejlepší. Bez čeho bys nemohl žít? Nemohl bych žít asi bez své rodiny, která mě strašně podporuje v tom, co dělám. A jako za to jsem vděčný, za všechno, co teďka mám, tak jsem vděčný jim. První věc, co uděláš po olympiádě? První věc, pokud to bude ta medaile, tak možná si dám kérku, ale to ještě jako pouvažuju. Ale hnedka, co přijedeme domů, tak bych chtěl jít na dovolenou. Sponzorem pořadu je Toyota, hrdý partner českého olympijského týmu. Všechny videa najdeš na Czech Team TV, tak to sleduj. We'll be right back.